Takže děkuji. Děkuji učivě, dobrý večer. Děkuji učivě, dobrý večer. Poslouchejte, co se stalo, takový slavný fotbalista z Realu Madrid. Mám jeho jméno říkat radši nebudu, on už je trošku starší, tak tam nehraje v tom Realu Madrid, ale je to hvězda, celebrita, bohatý pán. A on hraje někde jinde, ale našel si přítelkyni a měli spolu dítě, no tak takový hezký romantický příběh. Má to takový drobný zádrhel, že ta jeho přítelkyně je velká influencerka, velmi aktivní na sociálních sítích, takže když se jim narodilo to miminko, no tak to bylo fotek a přáníček a hudba a video a dudlík a puti, tuti, nuti. No a on šťastný, tak já, on byl tak dojatý a pohnutý, a protože hraje trošku někde jinde, než bydlí a žije ta partnerka, influencerka, tak na výraz té lásky a z toho štěstí si vytetoval jméno toho, té dcerky, na celou ruku. Krásný gesto. Taky všude fotky dali, jak toto. No ale ta partnerka, influencerka, nechala udělat testy DNA a veřejně sdělila, že to dítě není jeho. Umíte si to představit? To máte tady, denně to vidíte. Proč? No, protože to vyvolá ohromnou pozornost. A to vyměnila za to všechno. Takže žijete-li s influencerem nebo s influencerkou, dejte si bacha.